úterý 11. listopadu roku 2014 v 11 hodin dopoledne byl na Příbramském hřbitově slavnostně odhalen rekonstruovaný hrob legionáře Josefa Kubelky. V tento den, tedy 11.11., si také široká veřejnost připomíná Mezinárodní den válečných veteránů, který se od roku 2001 slaví v celé České republice. Je to také již 100 let, co vznikly československé legie. Pořadatelem této akce byla Československá obec legionářská jednota Příbram, která byla založena v květnu tohoto roku zde v Příbrami. Byl tady pan senátor Burian, potom pan starosta Příbramy inženýr Vařeka, dále ředitelka okresního archivu paní Věra Smolová, zástupce spolku Prokop z aktivních záloh, předseda okresní organizace Svazu bojovníků za svobodu. Legionáři za první světové války bojovali v ruských, francouzských a italských legiích. Jedním z těch, který se přihlásil v tomto případě do francouzských legií, byl i pan Josef Kubelka, který se narodil 13. ledna roku 1895 v Chorvatsku. Bohužel je známo málo faktů o životě tohoto člověka. Jen přičiněním Vojenského historického archivu v Praze se podařilo zjistit, že pan Josef Kubelka byl v roce 1917 uveden do řad rakousko-uherské armády, poté se nějakým řízením osudu ocitl v USA. 6. března roku 1918 vstoupil do francouzských legií a stal se střelcem 22. roty československého střeleckého pluku, z kterého byl 3. září roku 1921 pravděpodobně ze zdravotních důvodů demobilizován. Poté se stal společníkem skladu tabáku a až do své smrti byl svobodný. Zemřel ve věku 31 let. Nyní je pohřben zde na Příbramském hřbitově. O tento hrob se starala až dosud rodina Mojsejových. Vzhledem tomu, že jejich dědeček byl vlastně kamarád tohoto legionáře, pana Josefa Kubelky. Potom, když vandalové poničili tento hrob, zničili kamenné vázy, odcizili emblém Československé obce legionářské, tak požádali Československou obec legionářskou, jestli by pomohli zrekonstruovat tento hrob.